Plzeň se může těšit na vrcholnou sportovní akci. V prvním dubnovém týdnu hostí republikové finále druhého ročníku sportovní ligy základních škol o pohár ministryně školství v házené. Házená patří v Plzni mezi tři nejvíce tituly ověnčené sporty. Z plzeňské základny vzešel i Petr Winkelhofer. Já na ty turnaje moc rád vzpomínám prostě a i teď, když se budu podívat, tak budu jednoznačně fandit plzeňským manšaftům, ať 22. základní škole nebo Bolevický základní škole. Proč si myslíte, že Plzeň je zrovna v té házené tak úspěšná? Je to, že tady máme takový talenty, anebo je to taky hodně trenérama? V čem to tkví? No, tak Plzeň má velmi dobrý zázemí tady, hodně manšaftů je tu a na těch školách se můžou si je stáhnout z těch klubů a potom prostě jsou takové dobré výsledky. Tady. O prestižní trofej bude v kategorii staršího žactva soupeřit 6 nejlepších chlapeckých a stejný počet dívčích družstev, která si vybojovala postup v rámci celé republiky. Pořadatelem turnaje je Bolevecká základní škola Plzeň, která je úzce spojena s extraligovým házenkářským týmem Talent Plzeň. Připravuju se víceméně po dvou liniích, jednak jako trenér a jednak jako technický ředitel celého toho turnaje. Takže vlastně zajišťuju stolky, rozhodčí, místo, časy a tak dále, aby tam bylo všechno k dispozici tak, jak má být při normálním turnaji. A na druhou stranu ale se musíme ještě postarat o to, aby tam byly vlastně ty naše družstva spořádající Bolovecké základní školy. Takže o kluky starost nemám, tam mám ještě spolupracovníka Frantu Egermajera, který se o kluky postará, ale máme tam družstvo děvčat. A to je ten trošku, ne problém, ale je to těžší práce, protože holky jsou vlastně, jak jsem řekl, amatérky. Konkurence bude veliká. V kategorii starších žáků budou bojovat celky základní školy Jílovská Praha, 22. základní školy Plzeň, základní školy Husova Jičín, základní školy Újezd u Brna, základní školy Emila Zátopka Kopřivnice a Bolevecké základní školy. Právě v těch žácích, které je tenhle turnaj, jsou tady už vidět nějaké velké talenty? Určitě, jestli nedojde ke zranění, tak i na tom turnaji budou vidět lidi, kluci i holky, kteří to jednou mají šanci dostat do extraligy i do reprezentace. Tohle to je strašně důležitý projekt, za který bych chtěl poděkovat Asociaci školních sportovních klubů i paní ministryni, která to zaštítila, protože je to právě tak, jak jste zmínila, projekt, který jde mimo profesionální sport, který osloví vlastně obrovské množství. Loni to oslovilo 90 000 žáků z základních škol. Letos té házené, toho turnaje, který tady bude v házené, tak se týká 200 škol a 2000 dětí. Takže úžasný zážitek. Já sám, když jsem byl menší, tak jsem takovýhle turnaje zažil, byť teda v jiných sportech a hrozně jsem se na to těšil, takže doufám, že budou všichni zdraví a že se zúčastní. Republikové finále druhého ročníku sportovní ligy základních škol o pohár ministryně školství v házené proběhne 7. a 8. dubna ve sportovní hale města Plzně na Slovanech. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.